Dobrý večer, vážení a milí diváci. Dnešním večerem nás bude provázet text zapsan v Matoušově Evangeliu v 6. kapitole v 33. verši. Hledejte však nejprve Boží království a jeho spravedlnost a to všechno vám bude přidáno. Když se nad těmito ježíšovými slovy zamyslíme, tak musíme konstatovat, že jsou to ta nejrevolučnější slova, která kdy lidské ucho slyšelo. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Dokonce i ti nejduchovnější z nás tvrdí pravý opak, když říkají, ale já musím žít, musím si vydělat peníze. Musím se oblékat, musím jíst, postarat se o rodinu a tak dále. Naší největší starostí není Boží království, ale to, jak zabezpečit sebe a svoji rodinu. Ale podívejme se nejdříve, co vlastně hledáme. Co je Boží království? v Matoušově Evangeliu ve čtvrté kapitole v sedmnáctém verši čteme. Od té chvíle začal Ježíš kázat, činte pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. A ve verši 23. čteme, Ježíš chodil po celé Galileji, učil v jejich synagogách, kázal evangelium království božího a uzdravoval Každou nemoc a každou chorobu v lidu. Pověst o něm se roznesla po celé Syrii. Boží království je všechno, co Ježíš přinesl na tuto zem, co hlasal a vykonal. Boží království je tam, kde se projevuje Boží dobrota na straně jedné a Boží moc na straně druhé. Moc, která nedrtí silou, ale přichází zevnitř jako jemný vánek. A dobrota, která chce přelít se do našeho srdce a skrze ně se dávat dál. Tam, kde jeden druhého chápe, respektuje, miluje, odpouští mu, chce pro něj žít, tam už začíná Boží králování jehož celá plnost nastane u Boha v nebesích. Hledejte však nejdřív Boží království a jeho spravedlnost. Ježíš toto pořadí obrácí a říká nám, abychom nejprve vstoupili do správného vztahu s ním. Považovali ho vždy za to nejdůležitější v životě a nikdy si nedělali Starosti o to ostatní. Ježíš zcela mění situaci. Bude-li on a život pro něj tou nejdůležitější starostí, pak všechno ostatní přestane být hlavním problémem tvé existence, ale bude ti to přidáno nebo bude něčím navíc. Je to utopie. Je to pro moderního člověka žijícího v 21. století uskutečnitelné? Žijeme v prostředí, kde honba za úspěchem, kariérou, získávaním majetku formuje myšlení každého z nás. Nejde o to, zda se jedná o utopii či nikoliv. Ježíš ti jednoduše předkládá k zamyšlení základní nasměrování tvého života. Žiješ pro sebe nebo pro Boha? Pokusme se nyní hlouběji pochopit význam těchto slov. Hledejte však nejprve Boží království a jeho spravedlnost, a to všechno vám bude přidáno. Ježíš tady nevyzývá k nečinnosti. K pasivitě ve vztahu k pozemským věcem, k nezodpovědnému nebo povrchnímu postoji k práci a k životu. Ježíš nechce, abys byl ustaraný, ale abys se správně staral o to, co ti bylo svěřeno. Ježíš tě zbavuje úzkosti, strachu a nepokoje. Říká zde nejprve tedy hledejte. Ježíš užívá slova nejprve ve smyslu především. Hledání Božího království je postaveno na první místo a to nevylučuje, že se má křesťan postarat také o své životní potřeby. Hledat Boží království a jeho spravedlnost znamená také chovat se v souladu s Božími požadavky. Které Ježíš vyjádřil v Evangeliu. V předcházejících verších v šesté kapitole Matoušova Evangelia, v 25. verši čteme: Proto vám pravím, nemějte starost o svůj život, co budete jíst, ani o tělo, co budete mít na sebe. Což není život víc než pokrm, a tělo víc než oděv? Pan Ježíš ukazuje, že z jeho hlediska je naprosto nerozumné, abychom se úzkostlivě starali o to, co bude, jak budeme žít. Ježíš tady ukazuje, že jeho učedník se musí tak vážně starat o svůj vztah s Bohem, že ve srovnání s tím bude ve všem ostatním nápadně bestarostný. Ježíš tím vlastně říká, nedovolte, aby o vašem životě rozhodovalo jídlo a pití, ale zcela se soustředte na Boha. Lidé si myslí, že požehnání je mít dostatek peněz, nebo mít všechno to, co se momentálně nabízí, ale tím mnohdy si jenom komplikujeme život. Písatel k Židům ve 13. kapitole v 5. verši napsal Nedávejte se vést láskou k penězům. Buďte spokojeni s tím, co máte. Vždyť Bůh řekl, nikdy tě neopustím a nikdy se tě nezřeknu. Boží požehnání je jeho přízeň v každé oblasti našeho života. A na závěr, jedním z nejtěžších a nejzásadnějších kroků křesťanského života je dovolit Duchu Svatému, aby nás uvedl do dokonalého vztahu s těmito slovy Ježíšova učení. thank you